Taky už máte dost toho, že téměř každá automobilová novinka uplynulých let přijela v karoserii SUV, že i modely, které mají sportovní kořeny, přerůstají do crossoveru. Naštěstí nejste sami. Mercedes-Benz představuje zcela nový model CLE a světe div se, je to tradiční spalovací kupé. My už jsme si CLE kupé představili při světové premiéře ve Španělsku a tam mi udělalo obrovskou radost. A to především z toho důvodu, že v dnešní době, kdy v podstatě jediná cesta, jak na autě vydělat, je z něj postavit buď crossover, anebo SUVčko, tak Mercedes stejně vzal prachy a postavil zcela novej kupéčkovej model. Pro nás, pro ty, co chceme auto, který je v první řadě krásný na pohled a vzrušující na řízení. Rozhodně to ale CLEčko nebude mít jednoduchý, protože má zastoupit jak Cčkový, tak Ečkový kupé a být zároveň tím sportovním a zároveň tím luxusním. No, nicméně, už jsme se s ním svezli, pořád jsem si ale ze Španělska přivez dost otázek, takže jsem rád, že si ho teďka můžu pořádně vyzkoušet na těch našich krásných silnicích, protože to byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem se na něj těšil k nám. Nebudeme si lhát, silnice ve Španělsku vypadají pohodně jinak než u nás. Pohodně. Navíc tam jsem s tím autem měl v podstatě jenom den a kousek. Tady jsem si ho krásně projezdil celý týden, vyřešil jsem si s ním všechny své objížďky a přeci jenom, když s tím autem žijete delší dobu, tak k vám dokáže promlouvat daleko víc. No a další důvod, proč jsem se na něj těšil, je fakt, že ve Španělsku jsem si vyzkoušel všechny varianty, včetně základního dieslu, až na jedinou. A to je právě ta, ve který teďka sedím. Tím je CLE 300 Firmatic. Je to podélně uložený 2-litrový čtyřválec, který má 258 koní, 420 Nm a Firmatic, že jo, všecko posílá na 4 kola. Tohle mu stačí ke stovce za 6,2 sekundy a někam k 250 se taky podívá. Prostě příjemný. Oproti jeho o dva válce delšímu bráchovi mu chybí v podstatě jenom dvě zásadní věci. Tou první je, že zatímco 3-litrový řadový šestiválec zní jako zpěv andělů, tak tenhle 2-litr rozhodně není vokálně tak nadaný. Především když ho probudíte ráno za studena, tak zní v podstatě jako diesel, což je vlastně vlastnost všech dnešních přímo střikovaných motorů. Ale i když se to ohřeje, tak přeci jenom z toho nevykřešete žádnej zrovna vzrušující zvuk. Ale to by se dalo říct úplně o každém dnešním čtyřválci. No a pak mu taky samozřejmě chybí ta hromada charakteru, kterou do toho 3 litru někdo nakydal vidlama ve velkým a nádherně sametový zátah. Pořád je tohle čtyřválec, byť je uložený podélně, což samo o sobě trošku zlepšuje jejich chování. Musíte počítat s tím, že čtyři válce jsou vždycky čtyři válce a projev výkonu je velice plochý, kdy někde kolem 1800-1900 otáček to na vás kydne, všechen ten krouták a někde zase kolem 6000 to začíná vadnout a nic mezi tím vlastně není nějak extra vzrušující, ani vás nemotivuje k tomu, abyste nějak zvlášť prozkoumávali celý otáčkový spektrum. Ale zase, tohle se dá říct prakticky o všech dnešních čtyřválcích. Rozhodně jsou tady ale i kladné stránky a tou je především vynikající pružnost. Z části za to může fakt, že je to mild hybrid a je tady tak ještě mikroskopický motorek, který instantně umí přihodit nějakých 23 koní a 200 Nm. A krom toho, že se stará o start-stop systém, tak vám pomáhá vylepšovat reakce na plynový pedál. A tohle auto je prostě jako lokomotiva. Šlápnete a ono nemá ani moc tendence si podřazovat a prostě se krásně roztáhne na krouťáku. A na každý den je tohle zkrátka příjemný, protože to auto nemusíte furt honit do otáček jako blázni a prostě využíváte sílu středních otáček. Samozřejmě taky o trošku míň baští, protože když budete trošku rozumný, tak se můžete pohybovat někde na hranici 7-8 litrů. Jestli si budete to auto užívat, tak počítejte s něčím kolem 10. To ale není ta hlavní výhoda. To je fakt, že tenhle motor je napředku o poznání lehčí. A když otevřete kapotu a vidíte ten kus, kde není prostě nic, a motor je vražený až do kabiny, tak je vám jasný, že tohle
se musí pozitivně přenést na silnici. A je to pravda, protože 300 je oproti 450 na předku daleko agilnější. A pokud jedete po nějaký takovýhle úzký český okresce, kde nejste schopni naplno využít výkon, tak jsem skoro 100% přesvědčený, že s 300 450 utečete, protože ta přeci jenom má v sobě takovou výraznější, znatelnější setrvačnost. Motor je spárovaný samozřejmě s 9-stupňovým automatem, jako dneska 90% všech Mercedesů. No a funguje tady úplně stejně jako u všech ostatních Mercedesů. Při běžným denním ježdění o něm prakticky nevíte. Ve městě se mu tu a tam trošku zamotá hlava, ale jakmile je auto v pohybu, tak ta převodovka je prostě příjemná. Můžete si taky řadit pádly pod volantem, což není žádná blesková operace, ale pro potřeby podobně stříženého auta je rychlost řazení pádly naprosto dostatečná. Pro běžné ježdění, pokud hledáte takovej ten zlatý střed, je CLE 300 po čertech příjemná. Elegantní design, který se obejde bez zbytečných extravagancí, přitahuje na ulici spoustu pozornosti. Má ale jeden problém. CLE coupé je prakticky nemožný pochopit z fotek nebo z videa. Ono sdílí řadu designových prvků s C-čkem a CLAčkem, protože na rovinu ty mají daleko víc elánu než opulentní Ečko. A ono tak působí kompaktně. V reálu je ale větší než současný Ečkový coupé a taky je nižší. Takže naživo je to ta správná placka a využívá všechny ingredience velkých coupé, které nám tak šmakujou. Dlouhatánská kapota, široký blatníky a splývavá záď. Mua! Nádherný auto. Pokud vás CLE zaujalo, tak rozhodně nepočítejte s tím, že si kupujete čistě sportovní auto, protože technicky vychází z třídy E a tomu je podřízený samozřejmě i jeho charakter. A v základu je to tak spíš luxusní GTčko, než nějaká sportovní střela. A když tom takhle jezdíte, na každý den... Přátelé, tohle je tak nenucený a příjemný auto, který kolem sebe skoro ani nevnímáte. Je tady ticho, podvozek je komfortní, když ho nacvákám úplně do nejměkčího režimu, tak skoro až houpavej. A za volantem se dají trávit hodiny a únava se k vám stále nepropracuje. A má to v sobě ten správnej naturel takových těch velkých silničních korábů, do kterých si jenom sednete a necháte se odvíst do cíle vaší cesty. I když ho nacvakám do sportovního režimu, tak podvozek má stále dostatek prostoru dýchat, aby vás to vůbec neštvalo. A osobně vlastně v tom sportovním režimu podvozku jezdím nejčastěji, protože je v něm přece jenom ta hmotnost auta malinko líp kontrolována a působí pečlivěji usazené do silnice. Ale jinak se Mercedesu opravdu podařil trefit perfektní kompromis pro to, aby se z tohohle stal neobyčejně nadaný cesták. A úplně stejná filozofie se přenáší do interiéru. Ten je totiž sportovní, kompletně orientovaný na řidiče, zároveň ale parádně luxusní a na současném trhu je tohle jeden z mých nejoblíbenějších interiérů, protože ve správném mixu kombinuje ten tradiční mercedesovský design s moderním technokratickým přístupem. A třeba co se týče materiálu, tak tohle je opravdu špičková záležitost. Osobně bych teda jenom zvolil dřevo na místo karbonu, to mi do takovýhleho luxusního krémovýho pokojíčku úplně nesedí, ale to je asi jediný. A pokud bych si měl stěžovat na nějakou část, tak je to asi jenom tady, protože sem Mercedes dal tvrdý plast a za jízdy, když si tam opíráte koleno, tak to tlačí. A zkrátka nějaký polštářek nebo měkčení by tady bylo lepší. A víte, já obecně nejsem fanda všeho tohodle dotykového šílenství, ale tady mě to vlastně vůbec neotravuje. Za prvý mám všecko krásně po ruce, nemusím se na nic natahovat. Novej MBUX je skvěle přizpůsobený dotykovému ovládání a taky velmi dobře ergonomicky řešený. A všecko běhá svižně, všecko funguje tak, jak byste očekávali. A pokud se vám nechce lovit furt něco na dotykovém displeji, tak prostě použijte hlasový ovládání, který má Mercedes nejlepší na trhu.
Hodně se mi líbí, že menu klimatizace je napevno přicvaknutý dole na obrazovce, takže i když jste třeba v Apple CarPlay, tak ho hnedka máte krásně po ruce. Rozhodně tak nadšený už nejsem z dotykového volantu. Na rovinu Mercedesu se to podařilo vychytat tak, že si omylem nezmáčknete žádnej čudlik. Nestalo se mi to ani jednou a haptická odezva je velmi výrazná, ale chybí nějaký to fyzický spojení a stejně, když chcete cokoliv dělat, tak se na ten volant zkrátka musíte podívat. Ovládání je ale stále vyřešený velmi chytře, protože na levý části volantu ovládáte levý displej a na pravý části volantu ovládáte pravý displej. Tohle je skutečně ergonomicky dost možná ten vůbec nejlepší infotainment na trhu. Jinak posaz je tady velmi příjemný, sedí se nízko, na svět koukáte přes ty dvě boule na kapotě, sedačky vynikající, samozřejmě vyhřívaný, odvětrávaný, s masáží, všecko, co si umíte představit. A je tohle skutečně velmi příjemné místo, kde trávit hodiny a hodiny cest. Podívejte, až vám zas někdo bude vysvětlovat, že kupéčka nejsou praktický, tak jim ukažte CLEčko. Já teďka sedím sám za sebou a na nohy mi ještě zbývá trochu místa a nad hlavou už teda vůbec nic, ale já mám 190 cm a třeba děti se sem úplně v pohodě vejdou. V CLE je podélně dokonce víc místa než v bývalým S-coupé, takže si vlastně umím představit, že tohle použije i nějaká skladnější rodina, protože tady máte dokonce průvlak na lyže a kufr je větší než v SUVčku GLA. No a má nějakých 450 litrů. To stačí, ne? Elegantní, luxusní, praktický. Naštěstí to ale není jen bačkora schovávající špeky za sportovní kabátek. Jakmile mu ale trošku zajedete do vlasu, tak on se umí pěkně rozdovádět. Je tady samozřejmě pohon všech kol Firmatic, který upřednostňuje zadní nápravu. Ten má napevno daný poměr, kolik jde dopředu a dozadu. A není to úplně takový hravý, jako třeba X-Drive u čtyřkovýho bavoráku, ale já si nemyslím, že by to tady mělo být. Pořád ta preference zadní nápravy je naprosto jasně znatelná. A když ho takhle složíte do zatáčky, tak si pomocí plynu to auto můžete hezky stočit přesně tam, kam potřebujete a ono vás poslouchá. No a tomu, že vás krásně vytlačí zadek z každého maléru, hezky sekunduje přední náprava, která slova oplývá jistotou. Umí vyzbírat i z toho největšího bordelu spoustu přilnavosti a kola jsou na silnici jako přicucnutý. Tady zase přichází vhod ta podajnost podvozku. On si zkrátka s našema silnicema skvěle rozumí. A teďka, i když jedu v tom sportovním režimu, tak zvládá vysávat nerovnosti a tím jenom zvyšuje jistotu podvozku. Nestalo se mi ani jednou, že by mi kolo někam odskočilo, že by se auto znervóznilo. Je v tom obrovská jistota, přesnost a je to okořeněný takovou správnou špetkou zábavy, protože podvozek je až překvapivě hodně komunikativní a s tímhle autem se vlastně můžete velmi dobře svíst. Jo, CLEčko má opravdu široký záběr talentů. Ale pořád tak nějak tušíte, že je to především spíš mezikontinentální střela, než nějaký sportovní auto. No, ono samozřejmě nechá si líbit trošku hrubší zacházení, vůbec mu to nevadí a vlastně to, jakých rychlostí s tím dosahujete, vás leckdy asi překvapí, protože tenhle bubík váží přes 1800 kg. Když jsem ale na okreskách, tak bych mu nehádal víc než nějakých 1550, maximálně 1600. A navíc mám pocit, že z toho auta je cítit, že se inženýři od prvního náčrtu na prkně těšili, až z toho budou moct udělat AMGčko. Protože tyhle civilní verze jsou opravdu velmi civilní. Ale v tom základu je cítit tuhost, jistota a obrovský potenciál. Až na tohle šoupnou sportovní podvozek, daj sem pořádný koně a dozadu samosvor, který CLE 53 AMG má. Přátelé, tak to bude fakt šleha. Takhle je to především neuvěřitelně příjemný společník a po dlouhé době zase trošku jiný kupé, protože v poslední době jsme vídali, že když něco mělo tři dveře, tak to prostě muselo být sportovní, štempl Nürburgring na dveřích
a tvrdý hlučný. Ale Mercedes vlastně postavil skutečný Mercedes, protože oni si pravděpodobně uvědomují, že to, že chcete auto, který má jen 3 dveře, neznamená nutně, že trávíte většinu času na okruzích, ale prostě chcete třeba jenom něco, co je esteticky krásnější, jízdně zajímavější. Pořád to ale chcete používat třeba jako jediný auto, který budete tahat každý den do všeho. A přesně v této roli se CLEčko cítí nejlíp. Je to velký luxusní kupé, který navazuje na tu nejlepší a nejčistší mercedesáckou tradici. Možná si budete říkat, má tak jako, tak postavili kupé a co má být? Ale víte co? Mercedes klidně mohl vzít ty peníze, který vrazil do vývoje novýho 3-dveřového modelu a postavit klidně 2 další crossovery, kterých už je 1 000 000. A je zaručený, že bych na nich vydělal daleko víc peněz. Tohle auto nevzniklo čistě za účelem zisku. Nevzniklo kvůli tomu, že muselo, ale vzniklo kvůli tomu, že prostě chtěli. A je to na něm zatraceně znát, protože je to auto udělané s láskou, s citem a dotažený do detailu. A čím díl jsem s ním žil, tím víc mi přirůstalo k srdci a tím víc mi dává smysl, protože přesně nějaký takovýhle luxusní GTčko v té střední třídě tady prostě chybělo. A Mercedes skutečně udělal pravej... Já vím, že tomu nerozumíš. Mercedes zkrátka vytvořil skutečnej Mercedes. Krásné na pohled, luxusní, když potřebujete, sportovní, když chcete. CLE Coupé se skutečně povedlo a jako takový detox od stále stejných krabiček mi dělá velkou radost.